Tak zdar, kačeři. Dneska je to i s videem. Nevím, jestli mě slyšet, kdyby náhodou ne, tak dáme ještě video potom doma od kompu. Já jsem teď na špičáku, jedu lanovkou nahoru, protože mě trošku tíží čas. A proč tam vlastně jedu? Ten důvod je ten, že za prvý se jedu podívat na keš na špičáku, která je dlouhodobě neudržovaná. Respektive její owner už nekačeří, takže se jedu podívat, v jakém je stavu. Jsou tam nějaké náznaky toho, že je plný logbook a možná i krabička bude chtít vyměnit. Tak to je jedna věc. A druhá věc je, že potom zajdu na nejstarší keš v západních Čechách, a to je Cartedor na rozvodí, asi kilometr od špičáku. Neuvidíme ji, nenatočím ji, a důvod je ten, že ta keš tam momentálně není. A to, proč tam není, to ještě hodím potom zprávu z domova, anebo natočím ještě nějaký videjko na rozvodí. A důvod je ten, že, a to si řekneme potom, prostě ta keš tam teďko není, dokonce je i disablovaná, je zamknutá a nemůžete ji na té mapě momentálně najít. Je z roku 2003 a autor, myslím, Chenzo, už taky nekešuje nějakou dobu a potom si řekneme něco tím. Takže na špičáku žádný videjko nebude, nebo nebudu to tam dávat, to jak jdu na údržbu, odlobte si potom každý špičák sám. Je to tradička a pak si dáme nějaký video, možná na tom rozvodí uvidím, anebo potom z domova, nebo to se ještě rozhodnu, jak se mi to bude hodit a jak budu na tom časově v presu, protože dole z lanovky jsem zahlídl kamaráda, který tam sedí v restauraci, takže budu potom chvátat zpátky dolů, abych se za ním zastavil. A navíc ještě potřebuju udělat jednu údržbu svojí keše, ale to nevím, jestli budu stíhat, protože to je na Debrníku. Takže vás tímto zdravím, lovu zdar. Já to teď přepnu na druhou stranu, abyste viděli, jak je to sakra krpál a já to nesnáším. A jenom protože jsem v časovém presu, tak jsem na tu lanovku vles. A je to důvod, proč nechodím na T5-ky, stromovky a proč mi dělají problém rozhledny, protože já se nebojím výšek, já se bojím hloubek, toho, co je pode mnou, to je pro mě naprostý peklo a kdykoliv musím na tuhle tu lanovku, tak z toho nemám dobrý pocit. Tak zatím čau. Takže čau, my jsme na rozvodí. Za mnou možná někde bude vidět spousta lidí, kteří tady chodí. A důvod, proč jsme tady, je ten, že tady kousek je, nebo zatím ještě pořád je, nejstarší těž plzeňského kraje z roku 2003. Ale bohužel se stalo to, že poslední dobou začala vadit, protože je asi 5 metrů za cedulíkem je zákaz vstupu. Je to totiž do oblasti Královského hvozdu, kde hnízdí se tetřev. Zároveň tím směrem na špičák je i chráněný území, ježišmarja, teď mám pocit, že datlík tříprstý, myslím, že se jmenuje ten ptáček, takže to je taky jakoby druhý problém a je to prostě za cedulí. A proč si toho někdo všimnul až teďko, od roku 2003? Ten důvod je jasný, protože byl koronavirus, spousta lidí začala dělat turistiku, nemohli do zahraničí a začali chodit do přírody tady v České republice. No a protože jste nechovají tak, jak by se měli chovat v lese, že jo? Všichni jsme viděli to bruslení na Černém jezeře, nebo všichni asi jste možná zaznamenali. V zimě normálně si přinesli brusle na Černé jezero a bruslili tam. Chodí tady právě do Královského hvozdu, kde hnízdí tetřev, kam se nesmí prostě celoročně. Ta frekvence těch návštěv tam vzrostla natolik, těch zakázaných návštěv, že strážci Národního parku Šumava se rozhodli, že to tady prostě budou víc hlídat ve spolupráci s policií, která tady rozdává pokuty. No a protože prostě hlídají i tady na tom rozvodí, tak si všimli, že jim někdo chodí těch 5 metrů po té cestě, kam už se nesmí, a chodí na tu keš. No, takže ji zabavili. A naprosto jako samozřejmě jako správně. A teď se řeší, co vlastně bude.
My se snažíme teda takhle. Mě napsal Metlák, napsal mi, že cash je pravděpodobně ztracená, protože je zabavená. Tak jsme se dohodli s Adamem z AHA týmu, že to nějakým způsobem začneme řešit, protože už v minulosti jsme tu cash obnovovali, protože je nutný prostě jednou za rok obnovit, vyměnit krabičku, vyměnit logbook. Tak jsem poprosil Adama, ať tuhle tu věc řeší se správou Národního parku, protože je v tom trošku víc kovanej. Ať už kvůli tomu, že pořádal ty cito eventy různý i tady na Šumavě a přeci jenom je v téhletí problematice víc běhlej, tak jsem ho poprosil, i to komunikuje se správou Národního parku, případně s revírníkem a já, že případně se ujmu té náhrady té schránky, pokud by byla nějaká náhrada, pokud nedojde k jejímu zrušení. Správa Národního parku se zatím vyjadřuje naprosto jasně v e-mailech, tam je to jako celkem bezpředmětný, že nechtějí tam tu schránku, já se jim nedivím, pokud by dovolili, že jo, nějakou výjimku, tak je to signály pro ostatní, že si je můžou zakárat, kde chtějí. Co se týče revírníka, tak máme samozřejmě novýho, je tu teď Rikos, obde to odešel a Rikos je dobře vědomý toho, o jaké unikát se jedná, takže přislíbil spoluúčast, zatím alespoň tu cache disabloval a uzamkl. Takže dneska se nezobrazuje na mapě, je to dobře, protože to nebude dál dráždit prostě strážce parku tím, že někdo bude chodit za ty cedule. Zatím je ta cache vypnutá a doufejme, že se jí podaří posunout o nějaký menší kousek i bez jakoby spolupráce s ownerem, který už dávno nekešuje. Pokud se podíváte do profilu jeho, tak má jednu keš odlovenou a jednu keš založenou. Takže je z toho jasný, že ten už asi se o ní starat nebude. Navíc mám pocit, že je ze Slovenska. Takže vždycky takhle keš byla na komunitě a bylo by škoda o ní přijít. Tak proto jsme tady a jsme tady taky proto, že já se tady dneska rozhlížím, kde by se případně dala udělat ta nová schránka, tak aby neporušovala ten zákaz vstupu. A našel jsem pár míst a budeme to teď konzultovat jak spolu s Adamem, tak se správou Národního parku a s revírníkem a uvidíme, jestli dáme dohromady nějaký řešení, který je přístupný pro všechny. Je to tady celkem frekventovaný, úplně za mnou to asi možná není úplně vidět. Já bych možná by stálo za to, že bychom se ještě jukli na tom videu, kde takéž byla původně, abyste měli nějakou představu, ještě možná k tomu něco říct, ale to je asi tak v podstatě všechno, takže já jsem si tu byl zaměřit nějaký místa, rozhlídnout se, jestli nedostanu nějaký nápad, kam by šla umístit nějaká schránka, která to tady nebude rušit, která nebude vidět a která hlavně nebude porušovat ten zákaz. Takže pojďme se ještě podívat na to, kde takéž byla původně. Takže my už se blížíme k tomu místu, kde byla ta zmiňovaná cache, kterou strážci odstranili. Tady vpravo vidíte ten zákaz, který tady vzniknul. Já totiž mám pocit, teď si dovolím teda vstoupit jako pár metrů za tu ceduli, bohužel se právě dopouštím přestupku. Tak doufám, že to nebude kvalifikovaný nějak hrůzostrašně, jdeme jenom opravdu pár metrů. Já mám totiž pocit, že ta cedule původní zákaz vstupu byla taková stará zrezlá až tady na tom stromě, tady vpravo na tomhletom. Taková stará zrezlá komunistická zákaz vstupu. Ta tam není, ale podle mě ještě nějaký 3-4 roky zpátky tam byla. No a ta cache jako taková byla tady pod tím kamenem. Takže jako chápu, no. Takže jsme takovýhle kousek za tím zákazem. Já se k tomu nebudu vyjadřovat. Správa Národního parku na to má jasný stanovisko a já se jim nedivím. Prostě nechtějí nějaký precedent pouštět do světa a já si myslím, že je to dobře, takže prostě by to nemělo porušovat ani těch pár metrů. Uvidíme ještě třeba možná k tomu přistoupí ještě trošku jinak. Třeba nám to povolí. Uvidíme. Já bych byl rád, ale samozřejmě oni jsou ta instance, která o tom rozhoduje a řídí se zákonem. Takže oni se ho snaží jenom dodržovat. Teď jsem se v tom trošku zamotal, no každopádně rozhodnutí je na nich. A my se budeme snažit najít řešení takový, aby jsme neporušovali zákon jako kačeři a aby do něj kačeři sem do toho území nevstupovali vůbec. Ideálně vůbec. Tak je tu pár nápadů, informační cedule. Tamhle máme přístřešek pro turisty, kteří se chtějí občerstvit, takže uvidíme, možná, že jeden z těch nápadů
potom je do těch míst, třeba vás z toho videa taky napadne nějaký umístění. Momentálně se kačeři rozhodli, že tu cash nahradí nějakou tiktokovkou. Prosím vás, nechoďte sem, chci apelovat na to, nechoďte sem, nepřemysťujte to, nedávejte to před tu ceduli, akorát to všechny mate, nemá se prostě vstupovat mimo značené cesty, tak to prosím respektujte ten zákaz. A pokud někdo ještě máte stažen z úřadnice té cache někde v mobilech, v offline seznamech, buďte tak hodný, teď sem prostě nechoďte, dokud se tahle celá věc nevyřeší, ať zbytečně nezbuzujeme další a další emoce. Díky moc, tak zatím. Já si na to snad ještě zvyknu. No, to pochybuju.